Takže kytary na dnešek a na zítřek nachystaný. Dneska rádio. A zítra koncert. Byly mi poslaný otázky. Takový papír, na to dneska budu odpovídat. A tak se tak jako připravuju, jsem z toho celkem nervní. Ale moderátor se mě zdá strašně v pohodě. Tak snad. Jako je potřeba hodně. Když jdete do rádia a nikdo vás vůbec nevidí, jako. Dokonale. Tak jsem v Brně. Mám hodinu čas, tak se stavím na... Za kulťákama. Tak, tam má čekta. Tak znovu. Tak tohle je Josef Jaburek a bude víc dnešní rozhovor. Ahoj. Tak co? Dneska budeš Bára tak jecí? Rozhodně. Jabura, jak mu na to říká. On říká, rozhodně, rozhodně. Rozhodně. No. I naše logo, my vlastně máme rádi závorky, víš, a tak jsme tři. Já jsem se všiml podle vašich statusů, že máte rádi závorky. No a my máme hodně rádi závorky. Vymakal i tohle, že? A i tohleto, no. To je boží. Fajn, jako. Tam jsou texty, že? Ne, jenom písničky. Jenom písničky. No, tam jich je hodně, víš. Tam jsou i bonusové nahrávky a tak. Jo, jak včera jsem přijel domů trošku pozdě a jak jsme se tam táhli trošku tak jako do 11 do večera. Dneska jsem stával brzo, mám tak trošku spánkový deficit za asi 2 hodiny hraju, já bych radši spal. Co mám dělat? Musím hrát. jako dneska? Černá. Tady na mě čeká druhá kytárka. Ještě adapter si musím vzít, aby jsem narozil reverb. Jak bych narozil reverb? Reverb musí být. Reverb je taková vzdora. Tak. Čím více zvěny, tím líp. Yeah.